Přátelské prostředí, kde budeš každý den zažívat radost z nových znalostí a pokroků. Taková je atmosféra na naší základní škole a gymnáziu Nový Pork v Praze Krči. Nejen na chodbách, ale v nejrůznějších projektech se tady potkávají žáci ze všech ročníků. Spolupracujeme a vzájemně se podporujeme při učení, v kroužcích i na škole v přírodě. Ve výuce se prolíná český a anglosaský přístup. Vybíráme to nejlepší z obou programů a učíme nejen angličtinu, ale i v angličtině. V areálu najdeš vědecké centrum, učebnu robotiky, prostory pro výuku hudby, stejně jako skvěle vybavené sportoviště. V rámci školného si můžeš vybrat více než 90 různých aktivit. V závěrečném dvouletém programu máš možnost sestavit si svůj vlastní studijní plán, vybrat předměty i náročnost a rozhodnout se pro českou nebo i mezinárodní maturitu. Naši absolventi míří na nejlepší univerzity v Česku i ve světě a mají skvělé uplatnění i v profesním životě. Přidej se mezi ně a pojď na Nový Pork v Praze Krči.